Jmenuji se Irena Kupková. Já jsem se ani nepředstavil. Jmenuji se Irena Kupková, myslím si, že jste z dovolení sednu. Že mě spíš možná znáte jako terapeuta, nebo energetické obrazy, dělám různé přednášky a živou stravou žijí. A asi jsem tady trošku přišla rozbourat všechny ty filozofie o živé stravě. Já se zeptám, co se ptám vždycky, co je pro mě důležité. Jste někdo na živé stravě? To je krásné, vidím první dítě na živé stravě. Můj syn přirozeně tam jde a nechávám ho jít tak, jak si přeje. Je tady někdo, kdo si přeje přejít na tu živou stravu, že proto hledáte informace? Tak, protože já jsem tady pro vás, ne vy pro mě, tak proto, abych věděla, co povídat. Já mám vystudovanou farmacii, jsou dvě možnosti, buď hodně budu mluvit teoreticky, můžu vám povědět, o čem živá strava je z hlediska biochemie, biofyziky, můžu vám říct, jako senzitiv, moje vnímání energie, můžu vám říct prakticky věci žití. A já nevím, kolik máme času, 20 minut nebo méně. 10, 15 minut, ale spíš asi návod řekni živá strava a už je téma, řekni tématu něco, to bude asi nejlepší. Dobře, tak. Já řeknu svoje vnímání. Živá strava přináší tělo a duši, a to jsem přesvědčená, dvě krásné věci vnímám. Je to svoboda a je to vděčnost. Protože když ji přijímáte živou stravu, přijímáte buňky v podobě života. Opravdu prána i skrze jídlo k vám. Takže vaše nádherné bytí, vaše originalita, která je obklopená vesmírem originalitou od malých buněk, ať jsou to jednobuněčné organismy po nádheru stromů, ptáků, toho, s čím zase chceme být propojeni s vesmírem, se stvořením, tak se spojujeme i s tím jídlem. Proto mě nadechla prána. Ne prána, ale proto mě nadechla živá strava. Protože jsem měla velikou potřebu, to, jak jsem začala být taková citlivá, senzitivní. Chtěla jsem v těch energiích zůstat i skrze jídlo. Co se tam děje? Děje se to, že když cokoliv pozřete, co je živé, neupravené, asi víte zásady živé stravy, dvě věci. Nesmí to být teplně upravené na 40 až 42 stupňů, to je jedna věc. Pak samozřejmě kvalita, odkud to pochází. Já kladu velký důraz a to moc dobře víte, že vzít to do ruky, v klidu si to užít a prožít. Je tam to nejkrásnější, co můžete dát. Takže příklad můj syn ještě vůbec není na živé stravě. Řekněme, že je vegetarián, přecházející na vegan, ale hlavně maličký, má 9 let a všechno ho nechám ve velkém respektu k jeho duši, jak on si cítí. Nechávám jenom, aby viděl, jak žiju já a spontánně si tam přecházím. Ale nesmí to být teda tepelně upravené, to víte. Říkám, pro mě je tam důležitost zdůrazňovat to energie vděčnosti, klidu, pohody u toho jídla. A to, když přijmete cokoliv, co je stvořeno, není upraveno, tak tam opravdu ta živá podoba vesmíru jde. Proto vy pořád zůstáváte i spojeni sami za sebou. Proto je to pro mě důležité, že nepotřebuju den trávit nějakou hodně očistou, hodně meditacema, protože skrze to jídlo to jde. Ten proces u každého je jiný. Udělejte to tak, jestli přecházet, vstupujete do živé stravy, dělejte tak, jak cítíte. Pro někoho je ten čas nastavený teď a tady a striktně přejít. Pro někoho je to postupné. U mě to bylo zhruba rok postupné, pak jsem cítila, že už opravdu mám na to přijít zcela. Co jsem, nebo říkám, že nejsem na 100% na živé stravě v podobě toho, že 1 až 2krát týdně jím teplou stravu a je to spíš z toho důvodu, že mám spoustu kamarádů vegetariánů, veganů a pro mě je důležitá ta účast s nimi. A když někam jdu do veganské restaurace, je to pro mě o sdílení toho času, o tom, že
že miluju, že s nimi chci pobít, že si s nimi chci popovídat a když zvládnu svůj salát během 5 minut, tak oni mají pocit, že se trošičku nějak izoluju. Takže všechno to dělám v pocitu, dělám to v radosti, dělám to v lásce a to je tam velmi důležité. Já jenom říkám, prosím vás, nezakopněte ostravu. Nikdy nezakopávejte v životě ostravu a nedávejte do ní jakoby to spasení. To je tam hrozně důležité. Neříkat si, tady to ještě můžu, nemůžu, jak je to ze solí. Dělejte tak, abyste byli šťastní a spokojení. To je velmi důležité. Já jsem tam neslyšela přesně tu otázku soli. Jenom chci říct, že můžu vám to probrat chemicky, ale spíš to řeknu, o čem tady tenhle festival je, takže vám to řeknu spíš z hlediska energií. Spousta věcí, spousta v úzovkách vaší věcí, které se skrze živou stravu budou s váma prát, budou vás čistit. Živá strava hodně a jí čistí emocionální tělo. Takže když vstoupíte do živé stravy naplno, moje zkušenost je, čím víc jste ví naplno, tak opravdu jste spojení hodně se sebou. A tam dochází i k čištění emocí, starých věcí, struktur, protože ona vstupuje do emocionálního těla, abyste byli spojeni jakoby se svým duchem, se svým vyšším já. Takže tam se dějí dost i očisty, i v životě se mění situace a s tou solí jsem chtěla říct to, že velmi si můžete pomoci takzvanými zelenými potravinami. I na úrovni psychické, na úrovni závislosti různých návyků těla a je to úžasná potravina. Já ji vnímám jako potravinu, když člověk opravdu chtěl přejít, takže řekněme na pránu, na stav čisté jenom příjmu potraví, aby byl hodně sám ze sebou spokojený, šťastný. Kdo to tak cítí, kdo si tak přeje, není vůbec kam spěchat a když to potřebu nemá vůbec tam nevstupujte do žádné pránické výživy. Ale tohle je pro mě jakoby poslední stupínek jakoby vstupu na pránu nebo do různých půstů. Takže vyrovnání soli se dá dneska ze zelené potraviny. Pro ženu speciálně doporučuji a pro dívky doporučuji spirulinu. Je to zase pocit i energetický, mohla bych to říct i složením, ale ta sůl a všechno, co je v soli, ty minerály velmi dobře jsou v zelených potravinách, speciálně v těch řasách. Já mám pocit, že máme hrozně málo času. Já jsem zvykla mít přednášku hodinu a půl až 2 hodiny. Já jsem hodně zvykla komunikovat s lidmi, protože říkám, já jsem tady pro vás, já jsem se nějak rozhodla, jsem šťastná, jak žiju, jak jím. Takže spíš, když by vy jste měli dotazy, tak by to možná bylo lepší, protože to ty zelené potraviny. Ještě jsou to ty zelené potraviny. To jsou to zelené potraviny. Zelené potraviny. Takže vychází ze slova zelené. A je to, patří tam ječmen, spirulina, chlorela. Takže tady tohle. Bývá to, teď jestli ještě rychle můžu, takové dotazy, co mi dávají třeba hodně často pacienti. Na trhu je to veliká spousta škál. Dobré je jít po prostotě, jednoduchosti, žádné přídavky, tak jak to bylo stvořeno, je ideální. Hlídat si, aby to nebylo zpracované teplotou nad 40 stupňů, protože některé bývají. A máte většinou skoro u všech možnost volby stlačenou tabletu, kdy to bylo sušeno do 40 stupňů a můžete to všechno pojídat v podobě stlačené tablety anebo prášku, když si z toho děláte koktejl, což miluju já hodně tu spirulinu, i klidně mi stojí to, že to klidně posnídám, klidně po večeři. Můj kamarád, jeden výtvarník, se ze mě dělal srandu, protože všichni společně jedli, on mi donesl takovou veliký pizza talíř a tam 5 tabletek spiruliny. Říkal, tak Jirčo, už mám večeři, my za chvilku budeme ostatní za 5 minut. Takže já jsem řekla to i večeře, tu spirulinu, ale pak se dá ječmen, spirulinka, pomixovat, udělat jako shake s banánem, s ovocem, nekonečně chutě se dají s tím vymýšlet. Takže to je zelená potravina. Jo, dá se tím buď udělat jemná svačinka, nebo nahradit celé jídlo, nebo k jídlu, když prostě jste zvykli ještě dost třeba jíst, nebo něco k tomu. O zelené potravině by mohla taky mluvit další hodinu. Řeknu úplně stručně, je to úžasná enzymatická potravina,
která obsahuje v sobě minerály, enzymy, bílkoviny, proteiny, velmi dobře, přirozeně, velké množství, celou škálu B vitaminu, neboli vitaminů, které zajišťují dobrý průchod nervového systému. Takže to je právě to, že ona hodně pomáhá i s takovýma těma nervozitou trošičku, když přejdete na jiný způsob jídla. Nebo když se to v životě děje hodně, spěcháte, hodně toho děláte, tak opravdu smyslu spirulinu, tak vám rychle zase nabudí i na úrovni energetické takovou harmonii a klid. Já tomu říkám potravina vervy. Vervy už tady tohle jídlo jsou krásně, obrovské, jsou to nádherné bytosti a už jsou jenom vlastně na chalupách. Takže to byla potravní. Jestli se někdo přijete zeptat, bych byla ráda, že jsem chtěla tam paní vezmu ten tričku, ale nevím. Dobře, já taky, já jsem taky moc ráda. Vás vidím tak kompletně, jak úplně. Zase je to moje cesta, budu povídat o své cestě, protože těch cest pro každého jsou jiné. Určitě zásadní jedna věc. Byla jsem, asi znáte, internetový kanál a zdroj různých velmi krásných dokumentů od Igora Chauna a Kuša TV, kdy já jezdím nepravidelně, ale na setkání takzvaných kušárníků. A když jsem tam byla úplně poprvé, tak mě oslovili dva lidé. Nevěděla jsem od nich nic, nevěděla jsem, čemu se věnují vůbec, jak jí, ale u obou dvou, jak nevidím auru, tak jsem tam u někoho vidím. Těch dvou lidí jsem viděla auru. Byli mi velmi příjemní, úplně jsem je milovala od prvního pohledu. Jeden je můj kamarád Vladimír Ekber, hodně známý, i říkám z těch dokumentů, že na živé stravě. A druhý byla paní, co ti namalovala ten tvým dceričkou. Katarínka, to je Slovenka, úžasná terapeutka. Takže poté jsem taky nevěděla nic, a když jsem vstoupila do sálu, tak se mi velmi líbila a říkám, já jsem z Moravy, takže budu hodně upřímná, říkala jsem si, do prdele, co to je nádhera. Takže jsem si ji vyslechla a končilo to tím, že mimo jiné na živé stravě. Říkám, dobře, v celém sále mě oslovili dva lidé, ještě Ajlán a můj kamarád David Kornel, jsou moji kamarádi dnes. Takže říkám, jestli oni jsou na živé stravě, já si přeju o tom vědět víc. Od 15 let se zabývám stravou, takovým tím mimoslovým vnímáním a energiema a přála jsem si pořád, jsem nedosáhla stravy, která mi by dělala radost. Už v úvozovkách inteligentní stravě jsem byla spokojená, jak jím, ale neměla jsem z toho radost. A to jsem hledala. To jsem našla v živé stravě, ale udělala jsem jednu věc. Když jsem odjela po tom víkendu na té koši, tak jsem chtěla být sama k sobě poctivá. Dost jsem dala stranou terapie, komunikaci s lidmi, zavřela jsem se po práci vždycky, nemohla jsem a dala jsem si týden na rozumání. Zeptala jsem se své duše, co tím dostanu, co tím ztratím. A chtěla jsem si to všechno v klidu, v pravdě odpovědět, jestli do toho jdu nebo ne. Bylo mi řečeno, co tím dostanu, já vám to řeknu. Radost, svobodu, jemnost, energie, která mi je vlastní, na kterou jsem připravená, kterou moje tělo, můj životní styl velmi potřebuje, že to teď nejlepší pro mě, pro moji cestu. Co tím ztratím? Chutě, sdílení s lidmi, jako že jsem z Moravy, tak 2, 3, 4 hodiny stát v kuchyni s maminkou a dělat nějakou buchtu, že takový to sdílení, tu radost, že tohle ztratím. Samozřejmě si to můžu najít jinde, nešla. Takže mi bylo i ukázáno, co ztratím. A odpověď po tom týdnu moje byla ano, přeji si. Takže jsem udělala jednu věc, že abych to nemusela vysvětlovat na 100krát. Dala jsem do mailu asi 100 adres, tak přátel. Dala jsem tam jednu skladbu, která mě oslovila a připomínala mi můj vztah k živé stravě, co pro mě znamená. A napsala jsem všem, přátelé, moji kamarádi, klienti, po týdenním rozjímání jsem si přála a rozhodla jsem se přijít na živou stravu a to vyjadřuje. Takže jsem to všem poslala jako info. A to byl start. Otázka byla,
Já jsem přišla postupně, myslela jsem, že to bude hned a říkám, ty chutě se mi vracely, potřeba nejvíc, to vám musí říct bez lidí, hlavně se odprostit od pečiva, jsme hodně zvyklí na pečivo. Pečivo. Já jsem to zvládla tím, že jsem z pečiva přišla přes ovesné vločky, přes nakličený oves a takové věci. Kdy to, co máte rádi na tom chlebu, příklad já mám domácí z moravské marmelády, takže do toho obilí nakličený, který opravdu hodně koušete, tak chutná jak dobrý, takový ten vlhký, třeba žitný chleba, tak si do toho dávám med, nebo nasušený, nebo pomixovaný ovoce, banány. Tak jsem přešla. A vlastně řeším to dodnes, že si třeba ještě kupuju chleb, že se přeje. A já jsem řekla opravdu, co se týká vztahu k synovi nebo k dětem, kde se mě ptají, a váš syn není na živé stravě, tak co na to tady říkáte? Můj syn je originalita, není to můj majetek. Je to jeho cesta, on přišel sem za svým osobním příběhem. A jsem řekla, tady jsem koupila, jak se tomu říká, ne receptář, ale kuchařku, kde jsou fotky těch věcí, které já teď budu jíst, podívej se na to, uvidíš, co jím a je na tobě, co si vybereš. Takže on postupně přešel ze sladkosti, že jí oříšky, každý den dostane do krabičky prostě oříšky, to má místo těch tyčinek různých, nechal si vysvět tyčinku, z čokoládově přešel na oříšky, hodně miluje šťávu, vrchovou šťávu a asi tak z půlky na živé stravě. A z půlky si jí tak, jak mi řekne. Donedávna ještě jedl maso. Jo, před měsícem mi řekl, maminko, ze mě se stalo bego, že už si nechám jenom šunkovou pizzu a v neděli řízek. Před 14 dny mi řekl, maminko, ani řízek už mi nedělej. Pizzu nevím, to už po mě nechtěl těch 14 dní a je to na něm. On to jenom vidí, když se mě zeptá, maminko, dobře, tak já už nebudu jíst řízek, a co mám dělat, či pomůžu nahradit. Tak jsem mu řekla, budeme kupovat tofu, spirulinu, on miluje, prostě a formazovanou pusu, ale je to jeho cesta, já ho jenom ráda na tom doprovodím, popovídám mu, ale nebudu nutit své děti do ničeho. Do své děti, jednoho syna nádherného, 10 letý. Jak dlouho jsem na té stravě? Já rok jsem měla veganství s vegetariánstvím, půl na půl, a na vegetariánství, když jsme byli v Plzni, tak to jsem byla tak měsíc. A to bylo půl roku, to může být asi tak půl roku. Tak. A ještě, co ještě musím říct, abyste taky věděli, možná si tím procházíte, jsem zase ze starého bylinkářského rodu, můj děda psal bylináře. Moje maminka má taky farmaci, vystudovanou úžasná bylinkářka a miluju byliny a pořád si vařím čaj. Takže pokud vím, tak vegetariáni vlastně. Vegetariáni by jako nejedli pí převařenou vodu, takže to taky říkám upřímně. Odešla jsem od toho a vrátila jsem se, protože mám tam někde srdce, mám tam někde informace, je to moje cesta. Takhle dělejte, takhle žijte se vším, s jídlem, se vztahy, se sebou, se svým tělem, se svým duchem. Tam, jak to cítíte, tam, kde jste,